Ahoj, vítáme vás na dětském karnevale v první seši na Pajdla. My jsme sestry Klona! Já jsem Kolo Zelník, začervím vás Čarmáriku. Já jsem Čarodejnice. Pojďte vidět, vybrata. Já jsem Sněhůrka. Já jsem princezna. Já jsem dneska z kluba napajedla. A právě mi došel benzín a sníh není. A to je v pytli. Já jsem za princeznu. Jsou za princeznu? No. Já jsem bojovník a kdo nebude hodný, tak ho tímto mečem pořádně zabiju. A vaším úkolem je tady tou slánkou, musíte předělat ty lentilky do druhého tácku. Ten, kdo bude první, vyhrává. Připravit, pozor, teď. Co se ti z karnevalu nejvíc líbí? Ty hry. Jaké? Asi ty masky. No, jak se vyhlašují ty masky? Soutěže. A nevím, třeba ty soutěže. Přihlášení lentilek do jiné misky. No, nejvíc mě zaujala ta první hra, jak tam předělávali ty lentilky a chtěla bych si udat znovu. Co se ti z karnevalu nejvíc líbí? Všechno. Taky všechno. Taky všechno. A vyrobili jste si masku nebo jste ji koupili? Koupili. Vyrobili. Koupili. Část jsme koupili a část jsme vyrobili. Vyrobili. Jak jste ji vyráběli? Přišili jsme tady znáky nějaký a použili jsme papír, fixky a tak. Vyrobili jste si masku doma nebo jste koupili? Koupili. Vyrobili jsme si ji doma. Jaká maska se vám nejvíc líbí? Mně se dneska na karnevalu nejvíc líbily šašci. Proč jste vymysleli tuto akci? Tato akce se pořádá ve školní družině již několikátý rok a protože má velký úspěch, tak my ji pořádáme pravidelně každý rok. Popište nám, co všechno na této akci děláte. Takže karneval se skládá z několika částí. Nejdříve je průvod masek po škole, pak se každá maska představuje, mezi tím soutěžíme, a pak následuje diskotéka a na závěr budeme masky vyhodnocovat, dávat ceny a diplomy. Děkujem. Thank you.
reportáž TV Matýsek. Mohli jsme se na ní podívat, že tady bylo spoustu her a taky spoustu různých masek, které tady vystupovaly.